Děčky, ona už měla videa, dneska to je mé první video, to je Kapita World, slavná a bohatá rodinka. A já vám ukážu postavičky a ještě dům. Takže tak. Takže tohle je máma, jmenuje se Emily. Je 25 let a je... Jo, a tenhle díl je slavná a bohatá rodinka. Okay. Amelie a je 25 let a pracuje jako ředitelku školy střední. Tohle je Adam, táta. Táta Adam, je mu 27 let a pracuje jako doktor. Tohle je Klára, její 13 a chodí do 8. třídy. Tohle je Anička, její 5 let a chodí do školky. A tohle je její dvojček, Kája, její taky 5 let a ona je starší taká já. Takže tak. A tohle je jejich sestřička, nejsou dvojčata, ty s těma, prostě to je její dítě. Jo, a to je Emma a její 4. A můžeme se vrhnout na příběh, takže tak. Domu asi ukazovat nebudu, protože to tady bude v těch snímkacích. Teď dáme dolů, protože oni mají dole pokoj a nechci chodit dolů kvůli blbosti. Takže to spí tady, musím mít pyžamo. Tak. Má pár věcí, jo, takže to si nevšímejte. Tak ona slehne a můžeme začít. Ono už je 6, tak to já se vemu na sebe. A asi se dneska vemu, no to ne, toto se asi vemu. Vedem Klára. Přijde potichu do pokoje. Ahoj. Zlato, stávej. Emi, mami. Pak musíš jít do školky. Nejsem čas. No, musíš, jo? Jo, pardon, musím poslat, no. Dobře, tak pojď. Mami. Tak ještě chvíli, jo? Stávej, Kláry. Jo, mami. Vstávám. Musím si vzít uniformu. Jsme dělali na nic oblečení. Ano. To nechci, to nemůžu. No tak pojď. Promiň, ale já nechodím v škole. Jsi zapomněla, že jakože chodím do školy, ale vždycky za měsíc prvního, protože mám domácí školu. A já vím, no tak jako nemůže být v uniformě. Ale dneska přece musíš jít do té školy. A jo, máš pravdu. Musím hlavně přinést ty papíry. Jo, vyzvedneš mi pak? Já vyzvednu, tak ty zatím dolů. Dobře. Počkejte. Jako šla dolů. Zlatíčko, už musí stávat. No dobře. Pojď, převlíkneme se.
Jo a tahle holčička má jakože postižené nohy, tak něco, prostě má prostě postižené jako nohy. Takže chodí jenom to o berlích, anebo chodí na vozíčku, ale ona chodí teď už o berlích, protože na vozíčku už jsem vyrostla a to se kupuje už jenom pro velký a pro malý, takže tak. Pláhneme si ručičky. Tak pojď. A tohle je jenom její koupelna, jo, protože to musí držet v ruce teda. Ještě tátu zbudíme? Tak si posaď. Zlato, stávej. Jo, už stávám. Tak běžte zatím dolů. A on musí spát v tomhle, protože on nemá pořádný, prostě on nemá ještě pyžamo, jo? Ale ber to tak pyžamo. No dobře. Takže už je dole. On má jenom tohle, takže ono se mu ještě musí dokopit oblečení. Tady mají telefony a peněženku. A tady mají fotky. On byl ještě v pyžamu na té fotce. Všichni jsou dole už jako. Kromě těch prcků. Jo, takže tak. Tak. Ona pro mě. Takže asi si to položím. Nevím, na gauč asi. A dělám se snídaní. Takže tak. Asi si udělám kafe, nebo kakao, já nevím, asi kakao, kafe ne, ale udělám si asi kakao si udělám, takže to je kakao. On to dojde samo, jo, tak. To si dám a ještě si musím dělat snídaní. A nevím, co si dám. Asi si dám vajíčka. No a já si dám omeletu. No ale nemám to. Takže mám asi tuto. Tak, dáme omeletu. Tak počkám a asi si k tomu dám nějaký sýr nebo nějakou zeleninu. Už to je. Tak, ještě si k tomu dám nějakou zeleninu. Tak a takhle vypadá dolejšek. Jo, tady mají ty malý, já je tam musím dát, počkejte. Tak. Ono spí nahoře, ono spí dole. Tak. Tady mají ty malý prskové a tady je ta koupelna pro všechny. Asi si dám tohleto a meloun. Ne, to asi ne. Bych si dal tohleto asi. Nevím. Co máme tady? Asi nic, no. Tak já tam asi toto. Psík. Oni ještě nemají příbor, tak pardon. Tak. A to vlastně zeno. Tak já si ještě vyčistím zuby a asi půjdu sama. Pojedu na kola.
Tak. Takže už je mám vyčištěný. Ještě si umyju to. Tak, ona kloktala, je? Buďí si třu a asi bych si možná měla koupit make-up, protože mi došel. Takže tak, půjdu do školy už. Ještě zbudím malý holky. Jsem nechtěla, pardon. Vstávejte, musíte do školy. Do školky. Je, už stáváme, kde je maminka? Taky překvapte, ne? No tak já. A tak papa segra. No už jde teda do školy. A teď tady mamka vyjde stůl. Tak. Je. Tak posaďte, ona má svůj vlastní. Myslím, je tam. To jenom posunu, protože jinak to si nepůjde. Jedu tam ještě se mnou tak. Cash. Sejka asi šla, veď? Nevím. No to ne, to už na to jsi velká. Tam je džusík, jo. Tak tady máš džusík. Cože? Když to vyplýtvala, tak já musím umýt tubě. Toto. Jakože to umyla už. Tak. Segra už asi šla, když tam je to. Takže to je nádobí. A dáme ti dneska tuto, jo? No. Děkuji. Tak, mezi tím holky. Tak co si vezmeme na sebe? Já nevím, asi si beru... Je tahleta. Dobře, ještě si vyčistíme zoubky. No dobře. Všichni jako mají víc kartáčku. Ale jako, já to musím ještě přidat kartáčky. Takže tak. Tak jsme hotoví. Čistění zobky ještě na papet. Ahoj mami, vy jste hotoví, jo? No tak to jste šikovný. Podívejme to ještě to máš pitý. Tak. No vidíte, může se postavit na tu židličku, no jistě. Jsme tam třeba. Nevím. To ne. To ne. No protože tam něco mají. No třeba rybičky. Tak. Tak. Tady máte holky. Jete, bude dobrota. No proč mají to oni ne? To jsi mladší. Se najím, až přijdu. Nebo já nebudu jíst. Tak pojďte holky, už budem. Ahoj, já už půjdu, jo? Jo. To bude. OK, tak pojďte. No, už budem. Už vylezávám. Tak. Pojďte. Odejdu. Tak. A tohle je konec. Doufám, že jste to užili a
Pa, pa.